Ondro, jak hodnotíš dnešní utkání v Mostě? Tak hodnotím ho pozitivně z hlediska výsledku a i velice pozitivně z hlediska bojovnosti, kterou jsme předvedli. Prostě jsme nechtěli prohrát a věděli jsme, že nesmíme prohrát za žádnou cenu. Byť jako berem, že je to sport, tak jsme se prostě perfektně semkli jako tým a opravdu bojovali jeden pro druhýho. Co se týče taktiky, bylo tam hodně much, jako vždycky bývá prostě v utkáních, ale to se prostě časem vychytá. Důležitý je vítězství, to se fakt počítá tentokrát. Protože tady v Mostě myslím, že moc týmu nevyhraje a na konci nás to bude hodně těšit. A Ondro, jaký je X-faktor vítězného prodloužení pro Kladno? Já myslím, že tím, jak vyrovnali trojkou v poslední vteřině základní hrací doby, nebo jestli to bylo vteřina před, tak oni byli jakoby hrozně nahoře, ale X-faktor tentokrát myslím si, že nebyl. Myslím si, že to byl opravdu jako týmový výkon a týmová bojovnost. Nic víc bych tomu neřekl a opravdu jsme to chtěli jsme to o malinko víc. Jo? My jsme sem opravdu přijeli s tím, že odčiníme, možná X-faktor byla včerejší prohra, protože po včerejším poměrně matným výkonu, kdy jsme začali šlapat až v druhé půlce, tak jsme si prostě řekli, že takhle to nedáme a urovali jsme to úplně neuvěřitelným způsobem. Děkuju za rozhovor. Rádo se stalo.